Dneska bych vám chtěl představit firmu společnost Kairos Technologies. Je to vlastně společnost, která vstupuje na IT trh s neskutečně výbornými a kvalitními produkty. Je to vlastně neuvěřitelné, co nám tato firma, tento projekt přináší. Já si jsem zcela jistý, že vás informace, které vám přednesu, velmi zaujmou, protože když jsem slyšel já poprvé o projektu Kairos, tak mě novinky úplně pohltily. Jestli se ptáte proč, je to proto, že mě moc záleží na tom a že nám firma dává možnost chránit své osobní údaje. Aby jsme se přesvědčili co a jak, tak vám teďka povyprávím, čím se firma zabývá, odkud pochází a jaký budou plány do budoucna. Takže začneme. V první řadě je firma zaregistrovaná v Anglii, v Londýně, což je Velká Británie. Partnery máme různě po celém světě, hlavně začínáme zaprvé na Ukrajině, kde máme technický support takový, kde vlastně lidi sedí, pomáhají s uspořádáním počítačů a tak podobně. Co se týká kanceláří v Ženevě, ve Švýcarsku, Budapešť, Maďarsko, Praha, Česká republika a tak dále, postupně se rozvíjíme po celém světě. Teďka přejdeme na další slide, kde bych vám chtěl demonstrovat to, že většina lidí každý den, dennodenně používá internet. Vlastně podle procent 84% populace ve světě používá internet. Ať jsou to vlastně telefony, počítače, tablety a tak podobně, tak podle zdroje Gartner Agency, klidně si to můžete zkontrolovat na internetu, tak tady bych demonstroval, že 88% uživatelů se obává zneužití soukromí svých dát. To znamená, že někdo tam, nevím, odposlouchává, čte e-maily a tak podobně. A tím způsobem bych přešel dál, kde bych demonstroval, že trh IT roste 3krát rychleji než světová ekonomika. Což je docela zajímavé. Jsou to vlastně výrazná fakta. Zase podle skupiny, podle zdroje IDC Agency. Takže tímhle způsobem. Další úžasná fakt je v tom, že vlastně trh, co se týká toho IT, tak podle Gartner Agency vytváří velké prognózy a průzkumy neskutečného růstu toho trhu v oblasti chránění osobních údajů, hovorů, e-mailů, SMS a mnoho dalších. A na základě těchto podkladů vznikla společnost Kairos Technologies. No, v této sféře, mám na mysli sféře maximálního růstu a rozvoje. Přesuneme se dál, tady bych vám chtěl sdělit další zajímavou věc, což je trh cloudových servisů, který vlastně narůstá o 25% za rok. Jen pro příklad, abyste věděli, co to je za servis, pro příklad od Apple, iCloud, Google Disk, Yandex Disk a takové podobné služby. Cloud, neboli je to vlastně fleška v internetě, kdy vlastně co je velice zajímavé, že 75% malých a středních podniků pronajímají místo na tom cloudu, na té flešce a nevytváří svoje vlastní. Abyste rozuměli správně proč, je to proto, že je to pro ně levnější. Tam vlastně nějaké zabezpečení proti virům, podpory a tak podobně, takže vlastně je pro ně výhodnější a levnější dávat to do pronájmu. A 75% to je, uznejte sami, že to je vlastně výborný číslo nebo veliké množství. A teď bych na dalším slajdu chtěl sdělit to, že průměrný růst je 50% za rok. Takže další fakt je ten, že trh cloud service bude růst rychleji než trh IT. A já jsem vám zmínil tom, že trh IT roste 3krát rychleji než světová ekonomika. Takže tím spíš si myslím, že jsme na správném místě. Na místě toho rozvoje a ve správné sféře. No a tady bychom sdělili pár momentů, když se vlastně obáváme všichni na světě. V první řadě o bezpečnost vašich e-mailů nebo našich e-mailů. Vlastně byl bych nerád, kdyby mi četli různí lidi moje e-maily, moje osobní e-maily. Další věcí, to samé o ukládání osobních fotek, kde vlastně zase opravdu může vidět kdokoliv. Ať jsou to nějaký sociální média a tak podobně, kde vlastně v sociálních médiích si to můžete uložit sami a nějakým způsobem uspořádat, které fotky chcete, aby viděli a které nechcete. Ale zajímavou věcí je to, že ať jsou to americké firmy po celém světě, to je furt, třeba pro příklad Facebook, Viber, Skype a tak podobně, tak všechny tyto společnosti ukrývají nebo spíš shromažďují vaše údaje.
A jsou to vlastně to, co si tam píšete, s kým mluvíte, fotky, různý dokumenty. Tak v tom si myslím, že tato firma má něco napřed. Zase, jestli jste si jistí, že vaše dokumenty nikdo nebude číst, to vlastně budeme se o tom povídat dál. Jestli věříte vašim browserům, jako je Google Chrome, Mozilla a tak podobně. A poslední otázkou, jestli si myslíte, že vás odposlouchávají, nebo spíš odposlouchávají vaši telefony. Já vám řeknu ano, protože ať je to každá země, Česká republika, Rusko, Amerika, kdekoliv, tak vlastně se to odposlouchá. Je to kvůli tomu, i když neděláte nic nezákonného, tak je to kvůli tomu, aby na vás shromaždili a mohli to proti vám použít. V každé chvíli, když uznají za vhodný. A tímto způsobem vím, že Kairos Technologies je tím řešením. Teď vám sdělím proč, jelikož nám demonstruje, nabízí několik produktů, jedním z nich je Kairos Email, což je bezpečný e-mailový servis, který je naplno šifrovaný pomocí 256 bitového klíče, který vlastně pro informaci používají banky pro dejme tomu bankovnictví, internetové bankovnictví a tak podobně. Takže vlastně stejnou ochranu máme my, což tam je důkaz té nějakého šifrování té důkladné ochrany. Je to 100% anonymita, to znamená, že jestli máte tenhle e-mail vy, mám ho já, bez problémů si můžeme psát a nikdo nám nepřečte naše texty, naše e-maily, SMS a tak podobně. Co se týká designu, je to pohodlný, můžete snadno použít z každého počítače, telefonu a tak podobně, takže jen doporučuji. Dalším produktem je Kairos Disk, což je jedním z těch úložných prostorů z té flashky v internetu. Opravdu zase ochrana údajů zaručená. Proč? Protože představte si, že máte nějaký klíč, který se rozdělí na 1000 kousků, na 1000 počítačů po celém světě. A to, aby ho někdo na to nějak přišel prostě, nebo dal to dokupy, může trvat hodně dlouho. Tím způsobem, jestli máte vstup do toho jenom vy, nedá to někomu jinému, tak máte zaručenou ochranu svých údajů v tomhle stylu. Co se týká synchronizace, zase můžete z jakéhokoliv zařízení na to vlízt, ukládat tam dokumenty, fotky, vlastně co uznáte za vhodný. Co mně osobně se líbí, produkt Kairos Surf, neboli skrytí IP adresy. Je to vlastně bezpečné surfování na internetu. V tom případě dejme tomu, že se nacházím právě v České republice, skryju si IP adresu a můj počítač se nachází třeba, dejme tomu, v Německu nebo v Austrálii. To je fuk. Hlavně prostě nevědí, kde se můj počítač nachází. Je tam anonymní síť pro přenos dat, je to záměna klasických VPN. No a na produkt, na který se těším nejvíc, je Kairos Phone. Abyste měli představu, přijde za pár týdnů. Vy můžete volat anonymně, jakým způsobem, protože na každý hovor je u nás jednorázový šifrovací klíč, takže i kdyby už to někdo chytnul, tak aby vás, dejme tomu, podposlouchal napřímo, tak naše slova se budou dělit na 7krát, to znamená, že z jednoho slova budou slyšet 1-2 písmenka, takže celý text vůbec nemůžou složit. Což je zase úplně dobrý. I když říkám, nedělám nic nezákonného, tak se to může hodit, jak pro mě, tak pro někoho jiného. A teď bychom se přesunuli na možnosti výdělku, ať pasivního, tak aktivního. Tak v první řadě nabízíme balíček standard, který stojí $125, kde vlastně máte za rok zhodnocení na 250%, což je $312. Co je pro to potřeba udělat? Nech uvolníte místo na svém počítači 15 GB, stáhnete si aplikaci Kairos Technologies, pomocí e-mailu a hesla se přihlásíte, necháte zapnutou aplikaci 10 hodin denně. Co se týká platnosti balíčku, tak trvá 1 rok a k tomu máte ještě jeden produkt, což je Kairos Email. Jak to vlastně funguje? Abyste měli představu, půjčujete tuhle paměť, firma vlastně přeprodává tu paměť na IT trhu, vydělá na tom nějakých 500% a vám zaplatí za rok 250. Já myslím, že férový obchod. Jenom podotknu, že na tomto balíčku vy nemůžete rozvíjet biznis, můžete vlastně jenom mít pasivní příjem. Ale v libovolném čase, vlastně během toho roku třeba uvidíte, že za 2 týdny peníze vám normálně chodí na účet, můžete udělat upgrade.
Přesuneme se na další balíček, kde vlastně už ten biznis můžete dělat, můžete to říct svým kamarádům, rodině a tak podobně. Je balíček Silver, který má cenu $597. Znovu je tady zhodnocení 250%, což je pasivně necelých $1500. Tady je potřeba uvolnit úložiště na 70 GB, co se týká hodin online, znova je to 10 ve všech balíčkách, platnost balíku znova za 1 rok. Tady máme dva produkty, Kairos Email a Kairos Disk. Přesuneme se dál, je tu balíček Gold, což cenově se pohybuje okolo $1600, pasivní výdělek necelých $4000, kde vlastně objem volného úložiště na počítači máte nějakých 180 GB, zase v síti musíte být 10 hodin denně a platnost balíčku na rok. Tady už máme 3 produkty. No a poslední nejlepší balíček, proč? Jelikož někdo umí možná matiku, věřím tomu, že jo. Matematicky 250% z ceny 2777 vychází necelých $7000. Věřím tomu, že vás to zaujalo. Tady máte objem úložiště 320 GB, ostatní údaje jsou stejné a tady máte všechny 4 produkty. Co se týká srovnání těch balíčků, je to vlastně v tom úložném prostoru, v ceně, v pasivním výdělku a v těch produktech. A vlastně proč nebo jakým způsobem vám firma může zaplatit ty peníze? Firma neplatí elektřinu, neplatí připojení k internetu a neplatí vlastně za váš počítač. To znamená vlastně, kvůli tomu vám může vyplatit těch 250% za rok. No a teď se zeptáme, proč je IT trh tak důležitý. V první řadě, chtěl bych demonstrovat, že v roce 2012 bylo připojeno k internetu 9 miliard zařízení. Do budoucna je prognóza v roce 2020 50 miliard zařízení, které budou připojeny k internetu. Zajímavým faktem je, že za poslední 2 roky objem všech dat bylo vytvořeno během těch posledních 2 let. Zase se nevymýšlím, je to pomocí zdroje Oracle, klidně si to dohledejte. A průměrný roční nárůst objemu dat činí 78%. No, zamyslete se sami. Díky tomu vlastně vím, že tato firma je na správném místě, kde se pohybuje v těch IT technologiích. Tady je neskutečný nárůst. Mně se osobně líbí tenhle graf, protože tady je obrat vlastně peněz na IT trhu. Za rok 2013 to činí 47 miliard dolarů. Prognóza v roce 2017, neboli o 2 roky vlastně později, je na 107 miliard dolarů. Tady je pár takových statistik, co se týká zařízení, korporátní úrovně softwaru, IT service, komunikační servis. Tohle jsou jenom čísla statistiky, takže nic závažného. No a teď, co vlastně firma Kairos ještě nabízí? Vlastně můžete dostat příležitost, nebo dostáváte příležitost ochránit svoji rodinu. Ať ti neodposlouchávají, nekradou fotky nebo nějakým způsobem. Zlepšit si životní úroveň. To znamená, pracovat s náma, stát se distributorem, nabízet tyto produkty dál, jestli to uznáte za vhodné. Dostat uznání, ocenění, to znamená dosahovat nějakých příček, o kterých budu mluvit dál. Vytvářet nové přátele, nové vazby. To znamená navštěvovat naše semináře, rozvíjet se, žít v nezávislosti. Pro mě je velice důležité to, že mít časovou i finanční nezávislost, abych měl do budoucna, co já uznám za vhodné. A mě velice těší, že Kairos Technologies pomáhá jiným lidem. Když se ptáte proč, tak je to na té bázi, že můžete vydělávat i jak pasivně, tak aktivně. To znamená, koupíte si balíček, co se týká pasivních příjmů a nemusíte nikdo vás nenutí pracovat, dál distribuovat a můžete vydělávat pasivním příjmem nějakých těch 250%. Proč vlastně Kairos je business model 21. století? Máme nový trend, nové produkty, IT service, nacházíme se v internetu. Máme komunitu lidí, monopol, neskutečně krásný a výborný kompenzační plán, o kterém se budeme bavit v pozdější době, a partnerský program. No a teď bych vám řekl, proč vlastně Kairos Technologies se věnuje nebo vstoupila na trh network marketingu. V první řadě, že roční obrat činí 167 miliard dolarů. Roční nárůst je 8,5%. To je docela zajímavé číslo.
hlavně 70% pracovníků ocenilo svoje dosáhnuté úspěchy jako dobré nebo velmi dobré. A co mě úplně z toho nejvíc těší, že 84% lidí splnili svoje cíle, očekávání nebo je přečili, byli ještě lepší. Zase je to pomocí nějakých zdrojů, tady v tom případě Direct Selling Association, takže se na to podívejte, jestli máte zájem. A teďka bych vám představil několik typů příjmů, které se nachází v Kairos. V první řadě přímý bonus Direct Marketing, Powerful Startup Marketing, nejprofitabilnější MLM a hned pasivní příjmy, o kterých jsme se bavili předtím, Matching bonus, Leader Supporting bonus, Generation bonus, Whirlpool bonus. O tom se budeme ještě bavit ovšem později. Teďka bych řekl, jaké jsou výhody. Jak jsem zmínil, neplatí firma skladování, zásobování, produkci a ani toto skladování, jak jsem povídal. A proto si může dovolit zaplatit 60% do struktury. Jestli se ptáte proč nebo jakým způsobem, tak hned se k tomu dostaneme. Teď začínáme kariérní úrovně v Kairos neboli ten kompenzační plán. Tak v první řadě máme hloubkový bonus od 3 do 30%. Tady vlastně funguje to, že vlastně je to 30% z těch 60 a ještě vám řeknu další věc. Tady máme úroveň asistent, jakým způsobem to jde, že vlastně když vy nabídnete, máte zájem se stát distributorem, nabídnete produkt dál, dostáváte z každého balíčku 15%. Jestli uděláte 3 prodeje nebo 3 nabídky, aby lidi vydělávali pasivním příjmem, tak se stáváte asistentem, kde máte 3% z hloubky, která začíná z třetí úrovně. Z třetí úrovně je proč? Za chvíli pochopíte. Tak, další úrovní je u nás manažer, kde vlastně prodáte 3 balíčky, první linii, od nich dostanete 15% a zduplikujete to samý s těma 3 lidma. To znamená, že když, dejme tomu, Petr prodá balíček, tak vy z toho máte 15%, on z toho má 15%, vy z toho máte 10%. A tady vlastně je to ten startup marketing. V tuhle chvíli, když si spočítáte, že 15 a 10 je 25 a vlastně jsem říkal, že hloubkový bonus je od 3 do 30%, takže 30 plus 15 plus 10 činí nějakých 55%. No jo, ale kde zbývá těch 5% další? O tom se budeme bavit později. Co se týká další kvalifikace, což je senior manager, v tuhle chvíli ve všech multilevelech, ve všech společnostech nebo ve většině společnostech, když dosáhne člověk pod váma vaší úrovně, tak vy z něj nic nemáte. Tady, když pomůžete jednomu člověku dosáhnout vaší úrovně, což byla předtím manažer, tak vás posouvá na senior manažera, kde už máte 7% z hloubky, která začíná na třetí úrovni. Abyste pochopili jak, to znamená, že první hloubka je tohle, druhá hloubka je tady, a už z třetí hloubky vy dostáváte těch 7%. Přesuneme se dál na úroveň master, je vlastně zduplikujete to s 3 lidma a tady už máte 10% hloubkový bonus. Abyste se stali na úroveň executive, potřebujete 6 masterů a máte 15% z hloubky, která začíná znovu na 3 úrovních, na třetí úrovně. Další, když máte 3 exekutivy, stáváte se founder exekutivem, když máte 6 exekutivů, stáváte se konsulem, 3 konsuly founder konsul a 6 konsul ambasador a ještě 2 příčky, 3 ambasadory, founder ambasador a nejvyšší příčka šéf ambasador, když máte pod sebou 6 ambasadorů. To znamená, že máte tady 30% hloubkového bonusu a v tuhle chvíli jste úplně, ale úplně za vodou. Teď si vysvětlíme těch zbývajících 5%, o kterých jsem se zmiňoval předtím. V první řadě je tady matching bonus. Abyste správně pochopili, co to je. Je to 1% z příjmu všech partnerů ze struktury, který začíná od úrovně executive a vyplácí se bonus až do 5. hloubky a přeskakuje neaktivní partnery. Aby jsme si to vysvětlili, tak v první řadě vy se stanovíte na úroveň executive. Od té doby budete dostávat 1% do 5. hloubky vašich partnerů, ale představte si situaci, že první 3 hloubky vyděláme dobrý peníze, vůbec vyděláme peníze, vy z toho dostáváte 1%. Ale 4. a 5. hloubka nevydělává nic, to znamená, že tyhle 2 hloubky se přeskočí a vyděláváte z 6. a 7. hloubky 1%. Přesuneme se dál, Leader Supporting Bonus.
což je 1% z obratu partnerských linií, který začíná znova od executive level a je určený pro vyplácení kvalifikačních linií a nezapočítává se do vlastní kvalifikace. Zase přeskakuje neaktivní partnery. Abyste si představili, vy jste na úrovni executive, vychováte jednoho executive, to znamená, že po všech pravidlech byste neměli dostávat vůbec nic, ale tady dostáváte 1% z toho obratu. Tak si představte, že vychováte ještě jednoho executive, z toho máte taky 1%, a když vychováte ještě jednoho, tak se stáváte na úroveň konsul, kde se zapínají znova všechny bonusy. Tady máme Generation bonus, kde vlastně máte 1% z obratu dvou nejsilnějších liní ze struktury, který začíná od úrovně konsul, což je, když vlastně máte 3 exekutivy pod sebou. Jak to funguje? Dejme tomu příklad, máte 6 lidí ve struktuře nebo 6 linií a 2 z nich nepřekračují 70% celkového obratu. To znamená, že ve zbylých 4 liniích potřebujete udělat obrat minimálně 30%. No a posledním bonusem, který u nás existuje, je Whirlpool bonus, což je 1% globálního obratu, který se přiznává jednou za 4 měsíce na seminářích mezi nejúspěšnější partnery, kde vlastně budou různá ocenění, teď vám nebudu říkat, jaké prezenty dostaneme, ale stojí to za to přijít a podívat se na živý seminář. Tak a tahle tabulka mě zaujala ze všeho, ale ze všeho nejvíc. Proč? To je vlastně výdělek, který je průměrný v Kairos Technologies. V první řadě vám řeknu, jakým způsobem to bylo rozpočítané. Představte si, že máte ve struktuře nebo ve firmě 100 lidí a 33% nebo 33 lidí si koupilo balíček Basic, teda ten Silver, ten nejmenší, co se týká biznisu, 33% si koupilo Gold a 33% si koupilo Platinum. A teď si představte, že vy budete prodávat jenom ty největší balíčky. Teďka tu sumu, kterou tady vidíte, můžete vynásobit 3. Já myslím, že z úrovně asistent vydělávat nějakých $2000 je docela slušně. Hned ze začátku. Jenom říkám, při tom, že člověk bude pracovat, bude nějakým způsobem chtít. Není to povinností. No a jestli se ptáte, kam vám budou chodit peníze. Máme 2 způsoby. Buď na váš osobní účet, nebo já osobně doporučuji kartu e-payments, která se nachází v Anglii. Vlastně tam stačí zadat jenom číslo účtu a bez problémů od 1. do 5. v měsíci vám přijdou peníze. No a teď otázka na vás. Kde se vidíte s námi? Za prvý, vyděláváte hodně peněz, jste vlastnitel ropy, hodně zlata a tak podobně. Líbí se vám naše produkty? Klidně je používejte. No ale jestli vás zajímá stát se distributorem, říkat to dál a vydělávat nějakými jinými bonusy, tak můžete se stát naším distributorem. Ale jestli vás zajímá obojí a chcete ještě něco víc, tak to spojte, zlepšete svoji stabilitu a používejte a rozvíjejte náš biznis hned s námi. Tak, teď vám doporučím a nechám to jenom na vás, abyste se stali jedním z našich prvních partnerů Kairos Technologies a tvořte budoucnost společně s námi. Teďka mám ještě pro vás několik slajdů, jak vlastně Kairos může pomoct s vaší kariérou. Za prvé máme jedinečné a konkurenceschopné produkty, skvělý kompenzační plán, aspoň mně se líbil, informace pro vás a vaši strukturu o nejnovějších úspěších, prezentační videa, audio tréninky a materiály, různé materiály. No a nedávno se otevřela Kairos Akademie, což je vlastně hotový systém pro budování business online, podpora od líder týmu, webináře, autowebináře, což znamená, můžete si toto zhlédnout i po vysílání, tréninkový systém, kompletní podpora, vedení a plánování. No a tímto bych chtěl vám všem poděkovat, že jste se stavili na můj webinář. Jestli máte nějaké otázky, tak vás poprosím, zadávejte je dolů do chatu. Teď se s vámi rozloučím, mějte se hezky a přeju příjemný večer.